Takže jsme v Dobrušce a jdeme stavět aparát. Takže doufám, že to bude pecka, protože lidi je mraky a potřebujeme rozehřát po tom dešti tady, aby se zahřáli. My se právě nacházíme v Dobrušce, kde jsou svatováclavské slavnosti. Trošku prší, ale vůbec nám to nevadí, protože v Dobrušce je dobře. Na smetišti opuštěný strážák stojí, na smetišti opuštěný strážák stojí. Na smetišti opuštěný strážák stojí, na smetišti opuštěný